get some tequila. Takže bazen lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další aktualizace. A kdo určitě viděl teasery na Facebooku třeba nebo na Instagramu od Tady Stable týmu, tak určitě víte, že jsou předělané základové, že vlastně všechny koně se základním tvarem. A já jsem ještě neviděla, rychle jsem musela někde proběhnout, aby prostě jsem nic neviděla. Doteď jsem neviděla, jak na sesku vypadají a docela se na to těším. A pojďme se teda na to kouknout. Jsem na to hodně zvědavá a hrozně mě mrzí, že si nemůžeme upravit základy, jakože... Počkej. Jo, ježišmarja, tak to je příšerný. Jakože ten kůň je hezký, ale ta moje kombinace prostě... Tak... O, můj bože, proč jsem byla tak hloupá? A proč mám tak přiblíženou kameru? No. Jako, vypadá to dobře, je to uhlazený prostě. Ale... Prostě koukejte na to. Ale to je moje chyba. Jako myslím si, že lidi, kteří mají hezký základy, tak jsou z toho úplně nadšený. Ale jelikož já prostě mám takovýhle základa. A ještě v té tváři, tak je to prostě na tři věci, no. Takže já si tam radši hodím... hodím si tam radši mýho Huntera, protože na tomhle fakt... Ach jo, mě to tak strašně mrzí. To není chyba Sasso týmu, to je prostě moje chyba. Takže... Tak. A sakra, kde mám toho? No dobrý, tak já se sednu na místa. Moment. Dobře, a ukažte mi teda Huntera. O, co to udělali bílejm? Proč to bílejm udělali takhle vepředu? Takhle tohleto špinavý. O, nevadí, Hunter, pojď se mnou. A myslím, že má změněný fleky. Hej, proč se mu změnili fleky? O, come on. Woo, ale vypadá to dobře, kroky jsou super. No, vezmu se na něj vybavení. Takže, jsem tady po dlouhé době hledání setu. A tak no, jakože... Hrozně mě mrzí, co s ním udělali. Teď to vypadá jak holka trošičku, ten kuň. To je kluk, to je Hunter. Nevím, tohle mě, jako v tom v obličeji v těch bílých koní, mě to dost zklamalo celkem. A nevypadá zase tak dobře, ale myslím si, že u hnědých koních, u hnědých základů, protože to bude vypadat super. Ale jestli si... Tak, ukaž ty chody. Šup. Jasně, klasika. Jej. Jo, a tohle je klasický pes. Jo, jako, jo, super, ale prostě, co mu to udělali v obličeji, no tak. Jako, líbí se mi to hodně, fakt jo, hodně, je to super. Ale hrozně mě štve, jaký ho mám základa, hrozně mě štve, že to nejde změnit. Ale to je prostě moje chyba, nicméně, spíše to mrzí, že o tuto jakoby funkci přijdu, nebo jak to mám říct. Prostě, kdybych si udělala hezčího základa, tak na něj jezdit budu, no, ale... O, už taky poskakujou. A Sasso taky psalo, že na Sasso udělali pár menších změn a že si máme všímat, nebo jakoby koukat se, ježiš, tam to vypadá dobře, no. Tak třeba tady vidím, myslím, že je to pozměněný, lampa. Tamhle je někdo se základem. A vypadá to fakt... Pardon, jestli slyšíte bouřku. Jo, ale ten jako vypadá fakt dobře, no. Ten musím říct, že ten je fakt bombastický. Takže prostě jenom Natka si neumí vybírat koně. Já nevím, proč jsem si ho ze začátku tak vybrala. A pak jsem si všimla, že je tady změněný tohle. Že to vypadá jinak. Prostě, že takovýhle věci upravil Star Stable. Prostě takhle. Takže tak. A potom upravili přepravník. Přesně, takhle. Jo, na tom, na Sasso, prostě na stránkách Sasso, tak je tam přesně vyfocený tady na webinary. Tak, a teda vypadá takhle. A je zvětšený kvůli tomu, že širové jsou prostě moc velký a že se jim tam bugovala hlava. Nicméně, teď je to zase takový moc velký, mi to připadá. No, nevadí.
A pojďme se třeba podívat na nějaký koně se základním tvarem. Protože si myslím, že... Jo, pardon, že jsem nenatáčela jinak aktulky s těma novejma arabama, ale myslím, že to nemá cenu. Tyjo, bílej docela vypadá. Tyjo, tak to je sladký ten bílej. Je zisky a oni stojí pořád stejně. Tak, tenhle je takový divný. Oh. Wow. Oh, sladce koukají. A pojďme se podívat ještě. Hele, tady jsou holky z klubu. Koukám, že NG má úplně stejnýho jak já. Tak, holky mi mávají. Tak. Tady by měly být nějaký, ne? Jo, tady. Bradavice. A tady je jen takhle jeden, jo. Tak to jsem se spletla. Tak tady dřív byli, no. A jinak je hrozně roztomilý, že spousta hráčů jezdí na těch prostě základech. Řekneme, budeme to říkat pořád základní tvar. A je to hezký prostě, no. Upřímně, ty základové se mi ani zas tak změní nezdají. Jenom u těch kroků. A jinak jsou takový víc uhlazený, mi připadají. A jinak mi připadá, že Sasko přidalo jakoby odlesky. Když se takhle kouknete, tak... Ono to není úplně vidět. Zkuste si to na bílém koni, například bílém frýzovi a přijíždět se jakoby kamerkou, nebo jakože když on se bude takhle hejbat, moment, tak to dělám úplně na blbém místě. Takhle, když se takhle bude hejbat, tak vidíte to, že se mu tam mění takhle ty odlesky, přesně takhle. Že je to tam takhle vidět. No tak, holka, prosím. Oh. Jo, je to, zkuste si to sami, ono to líp uvidíte. A to by nějak k koním takhle bylo všechno s tímhle tím základním tvarem. A přesunula bych se do Modlandu, protože... Ježíš, to je prostě hezký, jak ty jsou všichni na těch koních. To je hezký. A pak hodně lidí nadávalo, že je to hrozný, že to předělali. A... Tak je to, přijde super. Něco takový, o. A jdeme do toho Modlandu, kde by... Měli mít Starridři nějaký věci. Nějaký obleček nebo něco takového v obchodě, takže se na to koukneme. Tak, pokud se nepletu, tak by to mělo být tady. Jep, jsou tu nějaký věci. Aha, nějaký džíny, tak to vezmeme. O, fajn. Fajn. Jasný, tak. Čapnu. Jo, a pak by teda ještě v obchoďáku mělo být nějaká ve... jo, nikdo není v Morlandu, co se děje? O můj bože, oni upravili i rejsy, takhle tyhle ty. Ty střížky, to je hezký. No a v obchoďáku by měla být vesta s nějakým tričkem, nebo s nějakou helmou. Něco takového, něco novýho, tak se tam když tak běžte kouknout. Já se kouknu ještě do Fort Pinty. A kouknu se, jestli není market, myslím, že není. Teď nad tím tak přemýšlím. Když jsou starý Morganové a jsou taky noví, tak přidělali ty starý na ty noví? Jakože úplně na nový Morgany. Asi ne, co? Asi normálně jim dali tady ten tvar, co to? Podle mě. A tady vím, že je kuň za 300. Oh, tak tenhle změnil naprosto jiný level. Ho. Tak to jo. Oh. Olderburg. Jo, a tady to je ten za 300. Ten je divný. A to by asi mělo být všechno. Jo, holčina má úplně stejného základa jak já. Soucítím s tebou. Proč jsem byla tak hloupá? Nejhorší je, že já jsem psala i se svého týmu. Jsem psala, že jestli to teda půjde změnit, jakoby ten základ, když už si teda můžeme změnit u charakteru prostě v obličeji a takovýhle. No a oni se mi v podstatě vysmáli do ksichtu, jakože, no to rozhodně fakt ne, ale. A jako jediná uklidňující věta, kterou tam napsali, tak bylo, no možná to přidáme někdy v budoucnosti, no možná. Takže chápeme, co se stane, že? No, ještě se zkusím teda fakt kouknout, jestli to fakt nejde změnit. Uvidím, koukneme se, jestli tady nemelu celou dobu kraviny. Ukaž, ukaž. Mám trošičku strach,
Jo. Nemůžu s koněm, tak to už něco značí, no. Úplně se mi do toho nechce, no. Myslím, že tam ten kůň není, ale jakože nechci to pokoušet, takže... Takže tak. Tak, ještě jsem zašla tady na trh. Tady je ten. Tenhle ten je docela sladoučkej, ten se mi líbí. Ukaž, zvedni hlavičku. O. Ten není špatný, ten je fakt hezký. A tenhle ten zrzavý, jasně, fuj. Tenhle ten ryzák, tak ten je fakt krásný, ten se mi fakt líbí. To je úplně megastický. A tyjo, tady budou ještě někde další, jo. Jasně, tady je tenhle ten. Tento. Ten se mi moc nelíbí, popravdě. No tak. Pak tenhle tmavej. Ten je docela pěkný. Proč nemůžu mít takovýhle základa? Oh, dobrý, v pohodě, Natko, uklidni se. Pak je tenhle, tak ten je ošklivý. Ježíš, tenhle to, oh my god, tak to je krásný kůň, tohle to, co ona má, a možná, že tenhle je dokonce hezčí. Jo. Oh. Tohle je taky, tohle je, jako upřímně lituju, že nemám takovýhle klasickýho základa, jako mají všichni ostatní. Myslím, mě tady hrozně znervozně ta holka. Se omlouvám. Ježíš Maria, tak tenhle ten je taky pěkný. Tak ty je sladoučký. Oh my god. To je hustý. Ukaž. Akorát jsem četla, že hodně lidí se stěžuje, že se ty koně snějou. A jako je to pravda, docela se usmívají. Jo, tenhle ten, jo, tak ten vypadá jak zlatonka. Taká zlatunka. Dobře. Tak jo. Asi ještě, jo počkej, tady je ten grošák ještě. Jo, ten se mi fakt nelíbí, no. A to u té hlavy mu pořád nevyřešili, nevadí. Takže já moc děkuji, že jste se koukali na tyhle aktulky. Já mám docela kladný názor na to, nebo kladný prostě, že se mi to líbí. Ale mrzí mě, že si to prostě toho koně nemůžu předělat, protože prostě víte, jako víte, jak to vypadá ten základ můj. Hrozně mě to mrzí, no. Potom teďkon Sesko vydalo na svůj Facebook, tak Sesko vydalo dotazník, který byste měli určitě doplnit, protože tam se hlasuje o jakýsi nápady. Například změna počasí, připouštění, povahy koní a tak dále, drezura a tak dále. A myslím, že byste to měli doplnit, já jsem to taky doplnila, ale jak jsem na to koukala, tak hodně lidí chce nových koní, jakoby nový koně, tam se můžete zaškrtnout a dost je to mrzí, tak zkuste to napravit, ne že bych vám to brala, ale zkuste zvolit něco kreativnějšího, prosím. Já nevím, mě to fakt jako nadchlo ty nápady, to je tam úplně fakt úžasný. A hodím vám to teda do popisku, byla bych moc ráda, kdybyste ten dotazník udělali. A já vám teda děkuju, že jste se dívali a zase někdy čus!